Ahoj, vítám vás u dalšího pokračování povídacího videa. Já jsem před nedávnem dávala anketu jak na YouTube, tak na Instagram. Zda byste tady o tohle video měli vůbec zájem, protože říkala jsem si, že přeci jen už je vás tady o něco víc, než když jsem podobné video nahrávala poprvé. A tady tohle video nebude jako náhrada za kriminální případ. Ten mám v plánu vydat v pátek, takže... Rozhodně nechci nikoho z vás ochodit. No a pustíme se asi do toho. Já jsem si zase vypsala několik bodů, několik otázek, které jste mi psali, ať už do komentářů nebo soukromně. No a začala bych na úvod asi odpovědí na stále opakující se otázky na věk. Já už jsem to říkala v tom prvním povídacím videu, tak mě je 32 let a občas se mi omlouváte, že mi třeba ve zprávě týkáte. Tak to bych chtěla jenom říct, že mě to vůbec nevadí. Klidně mi tykejte všichni. Jenom já občas odpovídám formou vykání, ale to si taky neberte jako nějak osobně. Já to mám prostě jenom tak nějak v sobě, takže tady toto vůbec není myšleno, takže když vám vykám, tak chci vykání i po vás, takže klidně mi všichni tikejte. No a další dotaz jsem měla na moje záliby, na to, co mě baví a podobně. No a je teda pravda, že mě už na další záliby, než je tady to krymy, tak už nezbývá moc čas. Jak většina z vás ví, tak já mám rodinu mám dceru, hlavně mám ještě práci, já tu YouTube fakt dělám jako takovou vedlejší záležitost a pravdou je, že mě to zabírá většinu toho času, který netrávím třeba s rodinou a tak. Ale to si vůbec jako nechci stěžovat, protože vážně tady ta krimi tématika tak vždycky byla jednou z mých zálib. Už asi od nějakých těch 15 jsem se tím zabývala a hledala jsem různé informace, a s kamarádkou mojí, se kterou máme podobnou zálibu tady v tomto, tak jsme vždycky rozebírali tady ty věci, takže dá se říct, že tohle je můj velký koníček, ale hned další tak vždycky bylo malování. V naší rodině tak všichni umí moc hezky malovat a i moji desetiletou dceru hodně baví malování. Já vám jsem když tak Nějaká mucha tady lítá. Já vám semka, když tak hodím nějaký obrázky, co třeba kreslila moje mamka nebo dcera, hodím vám sem i moje obrázky, ale já jsem si fakt vždycky kreslala jenom jako pro radost. Nikdy na to nebyl úplně moc čas to nějak posouvat dál. Já jsem vlastně hnedka po škole začala pracovat, potom se mi narodila dcera, takže toho času to rozvíjet nějak víc, tak na to nikdy nebyl úplně prostor, ale vždycky to bylo takový jako fajn odreagování. Ale je teda fakt, že v devítce tak jsem zvažovala, že půjdu na textilku a dokonce jsem se připravovala už i na talentové zkoušky právě z kreslení, ale nakonec jsem šla na strojírenskou školu, takže úplně mimo. No a další moje záliba tak jsou zvířata, procházky, Každou, nebo skoro každou neděli tak vyrážíme někam na výlet, třeba po nějakých hradech, po zříceninách a tak. Nebo prostě jenom tak na procházku do lesa. Takže ta, tady toto mám taky moc ráda. Ale přiznám se, že nikdy teda na to energii moc nemám. Nikdy se mi fakt nechce prostě dělat nic, protože fakt to je neustálý kulotoč. Práce, rodina, domácnost, určitě co tady mám maminky, tak to určitě znáte. No, a tady možná jenom navážu ještě na otázku, nebo uh, hodně lidí mi psalo, že já vám jako dodávám spoustu pozitivní energie a to i přesto, o čem ta má videa jsou. Tak to já jsem si říkala, že vám musím ještě takhle veřejně říct, nebo takhle se jako přiznat, že já vůbec nejsem pořád tak pozitivní. Já s tím trošku bojuju, já jsem docela nervák, snadno se dokážu vytočit, ale zase na druhou stranu si myslím, že jsem v mnoha věcech tolerantní, ať už vůči dceři, partnerovi a tak, ale na tom se snažím jako docela pracovat, abych byla pozitivní i v tom osobním životě a já jsem teda hodně ráda, že jsem s tím YouTube začala, protože by mě to fakt vyplnilo takovou nějakou díru, kdy jsem si vlastně už několikrát říkala, že já vlastně ani nevím, co mě baví a co mě naplňuje a tak. Samozřejmě, rodina, tak to je na prvním místě, ale potřebovala jsem právě jako něco takového svýho. A to si myslím, že je právě teď tady ten můj kanál, a já jsem za to a za vás fakt moc ráda. A toto já myslím opravdu vážně, protože zase. Vy jste pro mě ti, co mi dodávají energii a, a posouvá mě to dál. Já se občas setkávám s takovým názorem, že to nikdo jako nechápe, že si tady jako mluvím na, na YouTube a zabývám se tady těma různýma vraždama a tak, ale mě to v určitých věcech fakt pomohlo. A moc mě těší, že vám tu pozitivní energii dávám, že to na vás jako takto působí, tak to je moc dobře. No, potom se mě jeden z vás ptal, že ho zajímá, co ráda jím. A jako takhle, já úplně upřímně vám to řeknu, že pokud by se po jídle netloustlo, tak já úplně na rovinu říkám, že já mám ráda nezdravé věci. Já miluji pizzu, řízky, kebab, gyros, špekáčky, smažák, sladkosti, zmrzninu. No ale nemůžu to papat moc často, protože prostě už mě není 20 a kdybych jedla úplně to, co chci, tak mám o 30 kg víc a to nechci. Já neříkám, že když jsme třeba jako na dovolené, nebo je nějaká grilovačka, tak si to nedám. Tohle já prostě jako neřeším. Ale v takový ty běžný dny, tak já se snažím na tu stravu docela dbát, ale jako nějak to taky nepřeháním. Já třeba nejím často ty sladkosti, piju jenom čistou vodu, nic smaženého si nedávám nebo tak. Prostě když řeším oběd, tak místo řízku i když na něj mám chuť, tak si prostě dám třeba, já nevím, něco lehčího s rýží. A já jako nemám žádnou oblíbenou kuchyni, já mám ráda fakt tak nějak jako od každého něco. A ještě možná zajímavý o mě vědět je, že já jsem bohužel velký alergik na hodně druhů zeleniny a ovoce a hlavně na oříšky. Takže já to nemám s jídlem úplně jednoduchý. Já i když jako bych chtěla dodržovat nějakou ještě víc zdravější stravu, tak já si nemůžu dát ani to blbý jabko nebo mrkev. Takže toto mě teda docela štve. A já mám vlastně strach zkoušet i nějaké nové věci. Jednou se mi normálně stalo, že jsem si koupila takovýto ochucený sojový mlíčko, vanilkový, no a normálně musela jsem si potom volat záchranku protože já jsem nevěděla, že jsem alergická na soju, nebo teda aspoň v té podobě, v jaké byla v tom mlíku, protože třeba sojová omáčka v nějakých azijských jídlech, tak to mi třeba nikdy jako nevadila a nevadí. Takže pro mě to byl hrozný šok, to mlíčko, a začala jsem se dusit. A ještě k tomu jsem byla sama doma, takže volala jsem si záchranku, dojeli, píchli mi nějakou injekci, pak se mi ulevilo, ale já musím být hodně opatrná na to, co jako můžu jíst. A co mě teda hodně mrzí, tak, že tady ty potravinové alergie, tak po mně zdědila dcera. Takže to je mi fakt líto, protože já se občas setkávám s takovým přístupem, že si to jako vymýšlíme, že to je výmluva a fakt mě štve takový ty, takový ty názory, že za nás to nebylo a tak. U nás v rodině to vždycky bylo. Bohužel už vlastně i rodiče mýho dědy tak alergie měli. A akorát prostě v té době, ne že to nebylo, ale prostě jenom to nikdo neřešil. Takže my tady s tímto jako docela bojujeme. Ale tak jako samozřejmě jsou horči, horší, věci, takže, takže nedá se nic dělat. No a jako další, tak tady mám poznamenaný dotaz na to, jestli někdy plánuju dělat delší videa. Já už jsem na to odpovídala, myslím, někdy v komentářích. Já se snažím většinou a ta videa mít uh, nějakých těch 15 až 20 minut. Některá jsou delší, některá jsou trochu kratší. A musím říct, že jako když vím, kolik práce je už i s takovýma to pro někoho krátkýma videama, tak uh, já bych asi momentálně nezvládla to dělat delší. Dokonce teďka v září, tak já budu mít i nějaký pracovní cesty a tak, takže já budu ráda, pokud vyjde aspoň to jedno video týdně. A já vím, že někdo má třeba případy i hodinový, ale tady tito autoři, tak já mám za to, že to mají jako svou hlavní práci, což já si dovolit nemůžu. Ale myslím si, že já nikoho neochuzuju v těch videích, si myslím. Já do těch případů dám vždycky takovýto hlavní a podstatný a to je za mě jako momentálně v pořádku. Ale uvidíme, uvidíme, jak to bude do budoucna, to jako nikdo neví. Další dotaz, tak jsem měla na zahraniční případy. Já prozradím, že teďka už v pátek, tak bude zahraniční případ. Já jsem si ten svůj kanál teda založila spíš na tom, že budu chtít zpracovávat spíše ty jako český a slovenský případy, což stále platí, ale neříkám, že sem tam nebude něco zahraničního. Občas to asi taky jako potřebuju takhle si jakoby u toho uvolnit, Přece jenom ty český případy vás jako vezmou tak nějak víc, protože Přece jenom je to u nás, je nám to blíž a já si prostě někdy potřebuju odreagovat i u něčeho jako je zahraničního. I když samozřejmě i ty zahraniční případy jsou hrozný, takže to je jako odreagování jako odreagování, chápete, doufám, jak to myslím, prostě ty zahraniční případy působí trošičku jinak, jo. Já to tak teda aspoň mám. Takže uh, určitě i zahraniční občas budou, ale asi jenom tak jsem tam. Ale uvidíme, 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 jak to bude. No, co bych vám na sebe ještě práskla? Mně se potom ty dotazy jako hodně opakují, na něco jsem potom odpovídala už právě v tom prvním videu tady na toto téma. Já vám hodím určitě do popisku dolů, zase tam bucha, odkaz. No a co jsem neřekla v tom prvním videu, tak si myslím, že jsem řekla teďka. A mě už asi nic nenapadá. Kdyby vás ještě něco zajímalo, tak mi to určitě napište semka dolů do komentářů a já vám odpovím, protože určitě jako třetí část tady tohoto povídání tak už jako asi neplánuju. Já si myslím, že teďka už víte takový ty základní věci o mě a kdyby vás něco zajímalo, tak mi to určitě napište. No a já vám chci teda ještě jednou poděkovat za to, že jste, za to, že vás tady mám, a já už se na vás asi budu těšit příště u dalšího kriminálního případu. Mějte se moc krásně, doufám, že se vám video líbilo, doufám, že jsem vám to tak zhrnula nějak jakože srozumitelně a budu se na vás těšit zase příště. Mějte se moc krásně a ahoj.